Bohužel zákon je připraven a schválen tak, že skutečně vzbuzuje vážné pochybnosti o tom, zda veškerý vydávaný majetek je vydáván podle zákona. I proto já jsem tady navrhl v poslanecké sněmovně, abychom prodloužili lhůty pro kontrolu toho vydávaného majetku a dohod, které jsou uzavírány. A myslím si, že rozhodně není ku škodě, pokud se tím bude zabývat i poslanecká sněmovna. Je to odpovědnost především ministra zemědělství, který nese odpovědnost za státní pozemkový úřad. A pokud by se prokázalo, že skutečně jsou vydávány majetky, které vydávány ani podle toho zákona, který je velmi široký, být vydány nemají, pak by to bylo vážné pochybení a v tomto smyslu určitě debata na sněmovně tomu neublíží. Bohužel ale ten problém ani nevyřeší, proto já bych se přimlouval za to, abychom především podpořili zákon, který je už ve druhém čtení a který prodlužuje lhůtu pro kontrolu církevních restitucí, který jsem společně s kolegy předložil a který by měl zabránit právě tomu, aby se ve spěchu, ve chvatu vydávaly majetky, které vydány být nemají a bohužel z řady míst mám i informace o tom, že ona podání, která jsou na pozemkový úřad, jsou velmi pochybná a do některých míst se i chystám. A můžete zmínit některá konkrétní místa, do kterých byste se například... Tak já rozhodně ještě v době prázdnin navštívím Březině Ves u Prahy, kde se jedná o velmi lukrativní pozemky s ohledem na místo, a které podle informací, které mám od starosty, skutečně vzbuzují určité pochybnosti, ty konkrétní žádosti, a budu se chtít jako poslanec zajímat o tu konkrétní věc a případně tedy upozornit na možný problém, pokud by skutečně to vydání bylo v rozporu se zákonem. Takže myslíte si, že ta žádost o tu mimořádnou schůzi je legitimní a nejde například jenom o nějakou politickou víceméně snahu se zviditelnit? Tak žádost o každou schůzi je legitimní, je otázkou, jestli ten problém bude vyřešen mimořádnou schůzi. O tom se samozřejmě budeme bavit na jednání klubu. Na straně druhé, já osobně se přikláním k tomu, abychom o těch věcech jednali, abychom rozhodně nebyli mezi těmi, kteří budou jen tak odmítat komunikaci s opozicí.